Tak pojďme se kam ještě jednou podívat na Máju, je to krátký. Proč ne? Zvířátka. Habit, are you aware that you make it very obvious when you're about to steal something? Pořádku. Hello. It has not been long at all. Tady jiná Mája, to je ta lepší Mája. Tiny Mike video, so I'm doing another one. This is Tiny Mike 3. This time it's at Alveus Sanctuary. This is my non-profit that I founded in February of this year. Alveus is a virtual conservation education center and exotic animal sanctuary. All the animals that you'll see here today are rescued with appropriate permits. They are from the pet trade or they're permanently injured wildlife. And they're used as ambassadors for education. So I do education on my stream at twitch.tv/Maya with these ambassadors. Look who it is. Hello. And we teach people about the pet trade and the fur trade and traditional medicine and conservation and to care about these animals' species and their wild counterparts. So that's what Alveus is for. You can follow Alveus' Instagram, TikTok, and Twitter if you'd like to see more of them. But let's just go ahead and get started. None of these animals are pets. None of them are pets. Here we go. Stompy. If a genie was granted three wishes... What? Kámo, to je to zvíře od Miskifa, že jo? To je ta Stompy, jaký našli. Ježíš, to kámo, to je velký jak svině najednou. Hele, to bylo úplně, to byl nejmenší emu v dějinách emu. Ježíš Maria, to je zvíře. Would they be? Hele, já vám to ukážu, jak to vypadalo, když to bylo malý, tohleto, jo? To bylo zvíře, moment. Stompy, Miskif. Tak Stompy má, je dobře, moment. Snažím se dostat emu do bazénu. 13 minut a 21 vteřin. Tohle je ze streamu. It's your pool. Sometimes she doesn't know how to get in it and then she thinks she's bathing but she's Ježíš, to mě poser. Ježiš, kámo, to je zví... Ale já to musím nechat, sorry. Omlouvám se. Že? Je to dopadne, ty bude tohle? Jak se může stát to, že to zvíře neví, jak má vlíz do toho bazénu? Jakoby, jak se to může stát tohle? To fakt nechápu prostě. Jdi dovnitř. On se toho bojí. Okay. Kam já to musím skipnout, já jsem jak to dopadne, ty vole, moment. More difficulty and choose for the big neck creature. Moment, hele, tady, pojď. Stop, she wants to be in there so bad. Ježiš, Maria. There, wow, Stompy. Okay. To zvíře je víc špinavý, to je ze začátku normálně. Good job. It's like she doesn't want to do it if it's not her idea. Yeah. I think that's how a lot of animals are. Look. Jdi dovnitř. Good job. Good bird. Ježiš, kámo, chudák zvíře, ty vole. Tak to je věc. What? Jalapeno? Tak kámo, to jsou streamy tohleto. Jakoby, já se na to musím někdy kámo podívat, někdy podívat to naživo, protože to musí být tak jako hrozná prdel na to koukat. Jako Maja a její zvířata, to je neuvěřitelný.
Jo, já jsem chtěl ukázat, jak byl malý na začátku, jo. Prosím vás, tohle to je původní. Annie. Tohle to je původní velikost toho zvířete, jo. Když ho Maya našla. The ones that they laid. So. Takhle velký to bylo. But also. Taková malá kočka prostě, jo. I mean, they live in Australia. I couldn't release her in Texas. How big will she get? 5 to 6 feet tall. No, tak tohle to je ono, jo. Ty pí. Thank you. Very cool. Nugget, can I get an opinion on our current Nugget. Political climate? Nugget je slepice? Let's go. Siren, are you excited about Tiny Mike 3? Are you... What's that cool? Snork, who's your favorite U.S. president? Já se začal si automaticky sežrat, frajeři. Georgie, if you could eat any human food, what would it be? To vypadá fakt nadšeně, ty vole. Toto je doslova takový ten face, jakože bráško. Jako vážně. Tak toto je úplně přesně on, jo, tohle. Cool, thank you. Tico, do people ever get mad at you for how loud you chew? Počkat, to papoušci můžou být takhle velký? Ty vole, to jako není úplně jako malej pták tohle. Kde to žiješ, kámo? Jako promiň, že nemám doma papoušky, ty vole. Tohle to je fake, dobře, tak to je v pořádku. Jako to je fake, určitě. Miley! Fuck. Serrano, when did you get into whittling? Ten pavoušek stojí třeba 30 tisíc, no a tak to je to nejlevnější, ne? Že jakoby to, že si koupíš papouška je super, ale to jakoby potom to krmit a pořídit mu klec a tak, to musí být jako absurdita, že jo. To je třeba jako, že když si koupíš třeba řekněme papírovýho labradora, tak to taky stojí okolo třeba 25 tisíc, ale potom jakoby živit to zvíře je vždycky jako daleko, daleko náročnější, že jo. Thank you. Snork, what's your favorite vegetable? Papouška máš na celý život dokonce? Oni, jak dlouho oni žijou? Jakože třeba... No tak jestli žijou 40 let, to je hustý, no. To je jasný. Stompy, what's your favorite thing about... A, už se konečně koupé, ty jo. Už to pochopila. Yeah, for sure. Georgie, if you could give any advice to you as a tadpole, what would it be? All right, thank you. Siren, if I give you this almond, you have to promise to do an interview, okay? Okay. Mega pták. Oni potřebují takhle veliký výlet, no, tak to je... To se kámo ani nejsi schopný dát do baráku tohleto třeba, ne? Jak to může být velký? To je třeba 4x4 metry? Ty kráso. Tak to je najednou jako něco úplně jiného, no. Říká se tomu voliéra. Mark, jo, what's your favorite rozumím. Fruit? Budu vážně snět? Dobrá práce. Miley, who taught you how to be so polite? Siren, can you spell almond for me?
jdu jíst, odcházím. Ty bych jako pochopil, koukám, no. Abbott, what's your favorite toy? Je tady někdo, to neznáte, má, jo? Já jsem to možná mohl říct na začátku, že jo? Ale ve zkratce, pokud sledujete celý Twitch, tak je to asi nejznámější streamerka vedle Amourant, kdy ona úplně původně je z rodiny doslova miliardářů. A ona začala streamovat s tím, že chce dělat charitu a chce dělat charitu a pomáhat zvířatům. A to je vlastně jakoby všechno, co ona dělá, jo. A jeden klip s nějakým jakoby hrozně velikým ptákem, tak se dostal na live stream fails. A ona se seznámila kvůli tomu s Miskifem, což je největší, no teď už teda ne, ale jako jeden z největších streamerů na světě. A nakonec se prostě spolu jakoby potkali, začali spolu chodit a teďko spolu 2 roky bydleli. A teďko se Maja odstěhovala a vlastně má svoji vlastní chovatelskou stanici, kde se stará o tyhle ty všechny možný zvířata, které jsou z nějakého černého trhu, nebo prostě někdo našel a tak dále, jo. Prostě de facto je to je všechno, co ona jakoby dělá, no. Úžasná holka. Is it a stick? Cváhy, já jsem to vej a rastuji $10. No tak to už je samozřejmě extrém. Stompy, what is the meaning of life? Tak já mám ten emu, to je fakt úplně strašně absurdní zvíře, jako jo. No. Snork, would you like a carrot? Saren, how would you make someone feel better if they were crying? Pořád se babička naučil říkat cože, no jasně, ty vole. To by dopadlo, ty jo. Já vám fakt mluvím normálně. Mia, can you tell everyone why you like almonds so much? To je Mia. Běloptáky. Abbott has requested to do his own beatbox show for you guys, so here it is. Dobře. V pořádku. Týbe přesně chápe, ty vole, no. Stompy, what is... Oh, God. What? Ow! What? Stop! Ow! What the heck? Už je zase přestalo bavit, jo. Já odhledu vydat, co dělá Maja, jsou v pohodě. To líbí, ty jo. Krásné. Máte taky kolem bráku na zahradě všude nějaký zvířata, ať už z plastu nebo z keramiky? My když jdem vždy do nějakého obchodu, tak něco kvůli ženě vždycky přitáhneme. Já zase nemám tak velkou zahradu, abych se tam mohl dávat tyhle ty zvířata, takže prostě. A my se to vyřešili tak, že moje žena znárodnila celou zahradu a pěstovala tam úplně všechno. Takže cukety, okurky, ty vole, papriky a tak dále. Tam je to narvaný vším tím. A povedlo se to podle mě celkem dobře.